paní Matoušková, řekněte nám, jak to celé včera bylo? No tak, já nevím, no, tak šla jsem na zkoušku, zpovídej a přišla jsem teda pozdě, protože zas Mikuláš něco, no to je jedno. A přišla jsem do šatny a viděla jsem tam tu Péťu s Molíkovou. No byla celá pobodaná, já jsem se úplně zhrozila, co se děje. No tak jsem zavolala teda jednu kačku, pak jsem zavolala druhou kačku, tu Prušovou. No tak teda obě kačky přišly a šli jsme na zkoušku a tam byla Barča Meškanová, měla ruce úplně od krve, takže já si myslím, že to byla ona, no. Dobře, tak děkujeme. Slečno Meškanová, řekněte mi, co jste včera dělala? Byla jsem na zkoušce zpovídej a to je všechno. Jaký jste měla vztah k Petře Smolíkové? Kamarádka. Dobrá kamarádka. No. Měla jste nějaký konflikt s ní? Ne, tak občas víte, co to chodí mezi kamarádkama, ale jako nic vážného. Dobře. Proč jste včera měla krev na rukou? V rámci zkoušky. Může vám to někdo dosvědčit? Co zeptejte režisérky. Takže jste režisérka? Ano. Ve hře Zpovídej, že jo? Ano. O čem ta hra vůbec je? No, rozhodně tam neměla být žádná krev, takže nechápu, proč Barbarka Meškanová má. Proč tady dole je napsané tedy, že Bára Meškanová má mít ruce celé od krve? No, celý scénář se přepisoval, takže scénáristé řekli, že... Počkat. Nejste jediná scénáristka? Měla jsem pomocníky. Jak se jmenovali? Došlo mi kafe, já si přijdu pro nový. Adi, chceš nějaký? Adio. Srdna to. Vezmu ti kafe. Jak se jmenovali? Anna Marie Heplerová. Vy jste pomáhala Kateřině Průšové se scénářem? Ne, to ne, to bude nějaký omyl. Ona si to všechno napsala sama. Jasně. A krev tam taky nebyla. O čem to mluvíte? Slečně, nějak vám ty výpovědi úplně nesedí. Hele, Adi, já nemusím vaše nevěc, já jsem si toho letař, jo? Jsi což s tím... Adi? Adi, prosím, probuď se, Adi, prosím.